A s kamerou jsme se přemístili do Litomyšlské nemocnice, kde si budeme povídat s primářkou neurologického oddělení Věrou Doležalovou. Dobrý den. Dobrý den. Paní primářko, my si budeme povídat o vašem iktovém centru. Řekněte mi na úvod, jaká je ta péče o pacienta s iktem? O jaké pacienty se u vás staráte? Tak jedná se o pacienty s cévní mozkovou příhodou. Pochopitelně, že není to jedno onemocnění, jedná se o celou řadu onemocnění různých příčin. No, nejvíc bych řekla, asi se věnujeme pacientům s cévní mozkovou příhodou, kdy je způsobená uzávěry mozkové tepny, čili takzvanou ischemickou cévní mozkovou příhodou. Jedná se o péči komplexní, to znamená, musíme počítat s tím, že ta péče je nejdůležitější v tom úvodním stádiu onemocnění, taková akutní. A i následně se potom pacientům věnujeme v průběhu dalších dnů, to znamená, pacienta vyšetřujeme podrobně, zjišťujeme, proč k němu této mozkové příhodě došlo, snažíme se tomu zabránit, aby se to příhoda opakovala a zároveň ho ukážeme našim rehabilitačním spolupracovníkům, tak aby pokud k mozkové příhodě dojde, by jejich výsledný stav co nejlepší a žili co nejkvalitnější život. Když na vaše oddělení přivezou pacienta s iktem, jaký je ten úplně první postup, co se musí udělat? Řekla bych, že pacienta přivezou ne na oddělení, ale přímo na pracoviště CT. Je to v rámci toho, aby se co nejvíce zkrátila doba vyšetření a eventuálně následné léčby. To znamená, snažíme se dosáhnout toho, aby pacient byl vyšetřen a zaléčen, dejme tomu do ideálně 20 minut po příjezdu na pracoviště. Ten čas je velmi důležitý pro to, aby výsledné poškození tkáně bylo co nejmenší. V ideálním případě žádné, ale to samozřejmě záleží na tom konkrétním pacientovi. Řekla bych teda, že pokud pacient k nám přiveze, tak o něm již dopředu víme. Jsme informováni rychlou záchrannou službou. Sejdeme se všichni na pracovišti CT. Pacient jednak podstoupí vyšetření krve, to znamená, že i hned je odebrána krev a přidána do laboratoře k okamžitému vyšetření. Zároveň hnedka potom probíhá CT vyšetření s podáním kontrastní látky a vyšetření tepen, které určí, kde se nachází uzávěr té které mozkové tepny. Toto konzultujeme samozřejmě i hned s radiologem, který to rychle odečte, abychom věděli, samozřejmě to popis může vytvořit později. A pokud shledáme indikaci a neshledáme to, že pacient by této léčbě neměl být indikován, tak potom podáváme látku, která jednorázově krátce naředí krev a rozpustí tu sraženinu, která to tepené řečiště uzavřela. Jak jsem říkala, je to proces, který musí trvat velmi krátkou dobu, musí být dobře skoordinován, zorganizován. Pokud tedy neznáme, že pacient tu látku dostane, tak bolus může dostat i přímo na tom CT pracovišti a následně pobývá na jednotce intenzivní péče po dobu hodiny mu kapé infuze. A je dále monitorován, sledujeme komplikace, ať už krvácivé, ať už jiné oběhové, kompenzaci tlaku a podobně. A další pobyt potom záleží na tom výsledném stavu, zda se podařilo zprůchodnit tepnu včas a jak velký ten deficit u toho pacienta je. Čili pobyt na ty jednotce intenzivních péče jdeme řádově dnů a následně potom další rehabilitace také záleží na výsledném stavu, většinou teda dny a následně pak týdny na rehabilitačních lůžkách. Takže asi takhle, pokud se nějak ten stav neskomplikuje, bychom řekli stručně, co očekávat, pokud máme diagnostikovanou mozkovou příhodu i ischemickou teda. Paní primářko, jak důležitá je rychlost v takových případech? Rychlost je velice důležitá, čili je důležité, aby pacient, který trpí nějakými příznaky léze mozku, byl co nejrychle vyšetřen a vyloučena právě ta cévní mozková příhoda a ta léčba byla zahájena v případě, že se ta diagnóza potvrdí co nejrychleji. Tkáň, která v jednu chvíli trpí ischemii a nefunguje, může být po obnově průtoku opět zcela funkční a tím pádem nedojde k jejímu poškození a zániku. Čím menší toto poškození je, tím je výsledný stav pacienta lepší a tím pádem zabráníme tomu, aby trpěl nějakým neurologickým deficitem, ať už hybnosti, ať už poruchy zraku, zorného pole, ať už řeči a podobně. Čili výsledek důležitý je to, aby tkáň mozková byla zachována v co největší míře a k tomu je právě nutné obnovení průtoku krevního v co nejkratší čase. Můžeme ještě přiblížit, v čem spočívá specializace toho vašeho centra a co je jeho součástí?
Součástí z iktového centra není neurologické oddělení, ale jedná se vlastně o mezioborovou spolupráci, čili je tam taková těsná spolupráce, zejména s radiodiagnostickým oddělením, zároveň s oddělením péče rehabilitační, ale podílejí se i pracoviště, dejme tomu interní, kardiologická, samozřejmě součást komplement a tak dále. Prostě řekla bych, že se jedná o takové nastavení a organizaci péče o pacienta, kdy je zapojeno vícero oboru a musí být zorganizována tak, aby ten pacient z toho měl co nejlepší prospěch a výsledek byl co nejlepší. My jsme zmínili, že jsme v Litomyšlské nemocnici. Pro jaký region je vaše centrum určené? Kdo k vám všechno jezdí? Náš region zajišťuje iktovou péči pro východní část pardubického regionu, čili okres Ústí nad Orlicí Svitavy. Tak asi necelých 250 tisíc obyvatel je naše spádová oblast. Tak proto to zajišťujeme, tedy takzvanou tu akutní péči. A jedná se teda zejména o léčbu intravenózní trombolízou a akutní vyšetření pacienta s iktem. A jaká je ta následná péče o tyto pacienty ve vaší nemocnici? Následná péče jednak taková ta časná, to znamená pobyt na našem neurologickém oddělení, ale kdy probíhají různá vyšetření a stabilizace stavu pacienta, ale zároveň i časná rehabilitace za pobytu u nás na lůžkách. Následně potom pacienta, pokud ten stav to vyžaduje, překládáme na lůžkové zařízení rehabilitační, které je taky součástí naší nemocnice. Pokud potom tedy ještě nějaká další rehabilitace je nutná, pak pacienti jsou předáváni do rehabilitačních ústavů, nejčastěji teda asi lůže, ale samozřejmě i do jiných. A já vám děkuju za rozhovor. Není zač.